Milane, všechno nejlepší k dnešním narozeninám a souhlasíš, že ten nejhezčí dárek si může dát zítra na hřišti? Tak v první řadě děkuju. Děkuji fanouškům, co mi psali všichni, moc si to vážím, psal mi opravdu spousta lidí, takže chci tímto všem poděkovat. Samozřejmě, nejhezčí dárek by byl nejenom zítra, ale hlavně příští čtvrtek, aby jsme to stvrdili v Dusan Areně a postoupili. Jak bys pozval lidi, kteří ještě nemají lístek na čtvrtek doma v Dusan Areně? Tak jak bych vás pozval, no budem rádi, když vás přijde opět co nejvíc, nejlépe plný stadion, je to velká pomoc, budeme rádi, když tam budete všichni a společně zase přivezeme Evropu do Plzně. Co je zítra důležité udělat pro to, aby jsme si udělali dobrou výchozí pozici? Tak je to pohárový zápas, hraje se to na dva zápasy, takže my musíme prodat ty zkušenosti, co jsme nabrali. Je tady sice spousta nových kluků, ale spousta kluků minulý rok to hrálo, takže myslím si, že máme už zkušený tým na Evropu a bude důležitý určitě udržet zadu nulu, to bude hodně důležitý a pokud možno dát nějaký gól a přivést si co nejlepší výsledek do Plzně. Jsi vyzkoušel už ten trávník tady, stadion, jak se ti líbí? Tak stadion je krásný, je novej, připomíná to trošku Hradec Králové, na trošičku větší, ale je to pěkný, tribuny jsou blízko, vidíme, kolik přijde lidí, to není důležitý, ale stadion je krásný, tráva v pohodě, takže je všechno super.